Dobrý, já jsem už fakt, já už mám fakt hlad, já musím si dojít pro nějaký jídlo moment. Mám hlad, dej si chipsy. No ano, top AD. A můj bože. Takže potřebuje tanka, potřebuje physical damage, potřebuje crowd control, potřebujeme magic damage, potřebujeme anti-heal. Vypkanej týmo. Co mám hrát do týma, co je AD? Shit. To se může stát. Vymal Fight Q, drtí týma. Jo, ale oni chtěli AD toplinku. Což je jako fakt, kdyby tam byl Jin jako jediný ADčko, tak jsme docela f***ně. To je R ruší týmo blind. Jo? Jo? Nebo jo? Že jo? Nemají tanky, na tom nezáleží. Nějakou vždycky na tom záleží. Každý čem si může koupit alespoň jeden ten armor item a vždycky takovou dělá hodně. Když to aby si koupil jeden armor item a jeden magic resist item, tak takhle si může koupit dva armor itemy a hnedka jako... Hnedka je problém. Co je? On je autofilnutej top, nebo... Bad with Jin. 27% win rate. No, to je jak já s Renektonem. Má dobrý score, ale unlucky hry. Že chytá support jako je tahle Luxka. Tak to ne, ty vole. Ale proč hají flash? Ty seš takovej tak proč by si vejstil flash, ty vole, co to už bylo securenutý? Tak seš úplný idiot! Mě se navaluje zase. Ne, to půrko žer! Aha, má flash celou dobu. Tak to nevím, jestli byl actually worth. Já nemám svůj level 1 číst na toho týma. A jestli se mi to doplní všechno, tak ho můžu vyběhnout. No prostě rundownu. OK, rundownu ho nyní. Jak to, že dostal ten blind tak brzo znova? Děláš si p*** ze mě. On ještě dostal kill? OK. Nevadí, od 6 ho zabiju, jednoduše. On to pushuje, takže já potřebuji to napushovat na mě a pak ho rozjedu. Okay. Jednu sekeru a jdu ho. Not even close. Okay, já potřebuji jednu jedinou věc a to je to, aby se vytáhl spod tý turety a potom, aby se nechal trefit mým kvěčkem. Ačkej. To není dobré. Že tam jde trolit. Ty jsi mě prodal! Ty jí dáš jí s***nej! Ty seš takovej kus s***aka, ty vole! Ty vole! Já mu tam jdu doslova pomoct a on prostě vyskočí z toho pitu a kompletně se na mě vysne. Okay, ten týmo je teďka behind, ale nemám účko. Napušuje se to zase do něj, no, takže to musím crashnout tu waveu. Tak, teď se to pušuje do něj. Já potřebuju, aby se vytáhl a pak ho vyběhnu. Tak jednoduše, co maxuje druhý? On nemůže udělat nic prostě. Běhám rychle stejně jako on. Když mě dá blind, tak mám účko. A když šlápnu na houbu, tak mám účko. Mě prostě nejde zastavit. Ještě mám stride breaker, takže teď už ani doslova nepotřebuju trefit svoje kvěčko. Proč mají legendární Jinxku do píče? Co tam zase děláte? Ježíš, to je skvělý, já to miluju. Já celou dobu hraju úplně špatný piky, normálně. Mám oba summonery, jdem něco zkusit. Potřebuji jenom, aby spolupracoval můj tým.
Aha! Aha! Dobrý, okej. Všechno já. Zapínáš u 10 vteřin před fightem. Já jsem si chtěl tou ultimátkou zrušit ten slow. Tam byl spíš problém v tom, že ta Jinxka vole měla 11 skillů, takže mě prostě umlátila. Dobrý, v pohodě, chillujem. Máme lepší tým. Oh fuck. Ale ten tým ho neví. Ten tým ho ani neví, že ho někdo vidí, že nad ním někdo honí. On šel back, to je pusy. Já nevím, co mám dělat, abych rád tomu týmu nějak pomohl, ale... Jak to trvá ten blind? Nevím, no já to můžu vyklírovat a pak prostě brát jungly někde, no. A počkat na toho týma, až se vytáhne a udělá chybu. A tady není co brát. Tohle jsme potřebovali. Chyťte ho! Můj tým nespolupracuje, já to prcám. Ty mě pokoušíš, ty šulín. Je, proč se zastavuješ? Boha. Okej, možná tenhle champ není pro mě nakonec. A je zase další věc, kterou každej pokajtuje. Musím s tím týmem něco vymyslet a tam prostě není o co hrát. Tak okej, mám dvojky boty, dva itemy. Jsem huge, power spike. Počkej, co to jo. Proč? Jo, to je skvělý, já už dostal crowd control. Tak určitě. To je disgusting. Počkej, co? Nemyslíš vážně? Dělá. Počkej, to... Ne, to jí nemůže projít. Dobrý. Můžeme to hrát? Kamo. To si děláš prdel, ne? Kamo, ona přežije, ona actually přežije, to si děláš srandu. To snad není možný. Oni trefí a stejně žije. Jako zase umřel s účkem up, já se poseru. Jako k čemu mi je to, že mě to ADKDčko nemůže pokajtovat, když je prostě zabije jenom tím, že stojí na místě, protože má 17 killů. Dezens by s tím mohl pomoct, já to stavím teď, no. Počkej, co? Co je tohle? Počkej, já to prcám. To dělá. Okej, okay, Jinxka dead zase, let's go. Já klidně si toho Barona nechaj, mi to přeskejlujem. Tyva, ten heavy má level 15. Ta Jinxka taky! A to jsem si zrovna říkal, jak na tom jsem dobře. Fuck. Já tak nesnáším svůj zasranej život. Všichni ode mě skáčou a prostě bez toho ghosta... Já bez toho ghosta nesmím honit killy. Když nemám ghosta, tak prostě nemám nárok. Nemám nárok, zákaz. Aha, okej. Okay. Ta Jinxka je tilted, to já poznám! Ahoj, slyšel jsem, že prý si kdysi vyhrál nějaký LOL turnaj, proč teda hraješ tak špatně teď?
Nějaký LOL turnaj, ty pičo, vole. Nějaký LOL turnaj. Mám polici plnou poháru, čum, vole. Nějaký turnaj. Ne. Ne. Nie. Ty v... Za to můžeš ty normálně. Jestli to prohraju, tak to je tvoje vina. To je jenom vina. Já mu to prodloužím na 14 dní. Kurva, nemůžu posraní Četerinu, tam mám týden. Zase ta Jinx. Ale aspoň máme bot inhibitor. Takže Azir je huge. A nemám ani jeden item z těchto dvou, protože jsem se rozhodl. Ty, no a skoro, škoda. Dobrý, já nemusím nic prodávat, já prostě si jdu tady pro tohle. Dobrý, chcete to, hrajte to pomalu. Hrajte to pomalu, dávejte bacha. Beru tady věže, jo? Zhební krysu. Ne, oni prostě... No. No. Já jsem zrovna házel to kvéčko, chápeš to? Oh. Tyve, dobrý kite. Demencia! Kurva, co? Co? Kurva! Dobrý, stopnuli jsme toho barona. Je to jedno, jestli seš na kluky nebo ne, prostě potřebuješ někoho, aby tě oplodil. Okay. To posral, teď ho může mít. Já neviděl, kolik máš poháru a já mám taky po 30 a taky už mi nejdou věci jako dřív. Prosím tě, ne. Nedělej ze sebe nevinátko, jo? Ragebaitil jsi mě, řekni to na rovinu. Ty jsi to řekl na rovinu a omluvil se, dal bych ti unban. Jo, počkej, oni normálně roustí i v tom donatu. Prej taky mi nejdou věci jako dřív. Mně to jde furt stejně, what do you mean? To nemá s věkem nic společného. To má společného s tím, že jsem se stal streamerem a nemůžu se fokusovat na tu hru. To je jakoby humus tohleto, no. Dobrý, já ji vyřeším. Tak vyřeším toho Xerata v pohodě. Tak, jsem měl zůstat farmet. Počkej, já jdu k tomu Cloudrakeovi, ten je giga důležitý. Ale můžeme já nevím, proč jsme to nedali ještě toho draka, upřímně. Já tomu nerozumím. To čekáme na to, až se Jinxka jako to. Čekáme na to, až se Jinxka prostě oživí. Tak, vytáhněte ho. Týmu má radši tier 2 turetu. Nechci na nic říkat, ale ten týmu nám zničí inhibitor. Ale tak to asi není takový problém. 20 vteřin, počkej. Ani ten inhibitor nedal. Jo, konečně dobrý call, ty vole. Konečně call, aspoň hoden toho emeraldu, šajse. A když přijdou, tak já zapnu ultimátku a zapnu ghosta a už nebudou. Ještě nemám ultimátku. Už mám ultimátko! Okay.
Oni, počkej, co? Oni to vyžrali! Ne, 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 oni to vyžrali, oni to vyžrali, když tam nebyl, ne, on tam byl, nebyl tam, on tam byl tam ten Talon, tam nebyl ten Talon, tam byl mrtvý, jak to, že mají oni barona? Okomlouvám se, bylo to pasivně agresivní, ale nemůžeš popřít, že po 30, když si Bobby lehneš, tak tě hned bolí záda. To nepopírám. Já už mám full build, normálně. Já mám Olafa s full buildem, jak to, že jsme ještě nevyhráli. To je ale proto, že necvičí záda. Jakože když jsi mladý, tak cvičíš v tělocviku, že jo? Ok, nemám ghost, musím být... Co? Kde je? Oh, fuck. Tak, jestli se jim to vyplatí. On to zase nedal. A dalekuji tomu. Ne, jako tohle není moje vina, to je prostě tím, že se tam prostě trolí a dávají se dva killy za nic. Tak tělocvikačím porovnávat snad nejde. Jako hejbej se tak či tak, že jako v tělocviku dvakrát týdně se protahuješ. A moment, co hitneš vysokou školu, tak najednou to v životě nemáš. Ne, je to trošku takový divný, oni prostě... Mám pocit, že prostě v tělocviku místo toho, aby tě učili, jak je důležitý mít nějaký prostě režim a každý den prostě cvičit, tak tě prostě jenom nutí se hejbat a cvičit. A to je špatně. Kam on to? Finišní to. Okej, dobře. Dobře, chat, a teď sledujte ten play, jo? Okej, možná mě tady face checknou. Já si tady chviličku počkám. No, kurva. Ono už je za 150 goldů, jak moc to trovuje. Já používám ghost na útěk, ty vole, to mě poser. Ale vtipný, že oba máme full build a ona je prostě schopná mě takhle facetankovat, chápeš to? Když jsem prostě Olaf v lejtu s full itemama. What the fuck? Když jako sotva se dostala na můj sterak shield, no, a měl bariéru, takže asi tak. Olaf je broken champ? Jako jo, no. Olaf je dobrý, ale jenom 51% vindry, takže to nebude tak jednoduchý. Běžte toho barona, je to free? Oni nemůžou z báze ven, ty vole. A už se vytahujou. Oni se její u Nexusu, oni to nebudou kontestit. Ale ovšem! Takže co, můžeme vyhrát, ne? Aha. Kurva. GG. Byl to porod, ale GG, no. Aha. No. What the fuck? Jeanska v lejtu je insane docela, jako no. Crazy hra totálně. Plus 18. A tohle je dobrý counterpick na toho týma, to je fakt, to je totální face roll. To budu hrát do toho týma, ještě do Mordekaisera. Do Mordekaisera je to taky fajn.